Není to tak, že by se s tím vůbec dalo ještě něco dělat. Je prostě pryč. Ovšem, já ne. Na příští týden už mám rezervovanou dodávku, do které si jen naložím své věci a konečně odsud zmizím. Našel jsem si práci v něm městě. Konečně budu moci tu do kapitolu svého života na dobrou uzavřít. Měl jsem přítelkyni. Nechci zde uvádět její skutečné jméno, tak ji budu říkat třeba Susan. Po nějaké době jsme se k sobě nastěhovali a pár let bylo vše naprosto skvělé. Společně jsme šli vstříc všelijakým dobrodružstvím. Tak by to alespoň určitě ona nazvala. Prostě se jí najednou z ničeho nic urodil v hlavě nápad a my jsme se tak jako semínka z pampelišky nechali unášet všude, kam nás vítr zavál. Někdy to byly třeba výlety, jako když jsme se vydali k mamutí Jeskyni. Jindy jsme si nechali dát prostě piercing na pupík. A někdy to bylo něco úplně prostého. Třeba vyzkoušet kavárnu na druhém konci města. Proto si taky myslím, že se musím odstěhovat. Všude na ní zbyly jenom vzpomínky. Za každým rohem totiž vidím ten její líbezný úsměv. Ráda podnikala věci venku, nic šíleného. Šli jsme třeba kempovat. Nejednalo se o nic víc, než že jsme si někam vyjeli, a postavili si tam stan. Co však milovala, byly jednodenní turistické výlety. Šesti kilometrové, 15 kilometrové. Vždycky nacházela zajímavá místa, kam bychom se mohli podívat. A právě na jednom z těchto výletů se to všechno naprosto, ale naprosto pokazilo. Bylo to místo, kde jsme se předtím chodívali procházet. Jeden z parků kousek za městem, Měl několik stezek různých obtížností, a my jsme je rádi procházeli. Ten den jsme se rozhodli, že zvolíme dlouhý okruh, který vedl kolem řeky. Měl pár svahů, které byly pěkně strmé, ale nic opravdu bláznivého. Venku byl prostě pěkný sluneční den, a náš byt se nám zdál až příliš malý na to, abychom v něm zůstávali. To řekla, když navrhla, abychom se šli projít. Měla totiž pocit, že je to uvnitř až moc stísněné. Tak jsem si tedy nasadil své nové turistické boty a vyrazili jsme. Zajímalo by mě, jestli tam byly nějaké známky, jakýsi indikátor toho, že něco není v pořádku. Jenže tou stezkou jsem šel už stokrát a v hlavě vidím všechno rozmazaně. Nemůžu si vzpomenout, jestli tam náhodou nebylo něco neobvyklého. Na stezce nebylo nic, co by nějak vyčnívalo, dokud jsme však nespatřili ceduly. Okruh kolem údolí Čarodejnic stálo na ceduli. Čtyři kilometry. Okruh kolem údolí Čarodejnic jsme tady nikdy předtím neviděli. Ale tohle byl docela velký park a bylo na něm hodně částí, kterými ještě nevedly žádné stezky. Mohli proto otevřít novou stezku. Susan byla i hned nadšená, protože to v praxi znamenalo, že před námi bylo nové dobrodružství. Měli jsme v plánu jít po čtyřkilometrovém okruhu, takže opravdu nebyl důvod, proč neskusit tuto novou stezku. Zvláštní název pro stezku, pomyslel jsem si. Očekával bych, že něco takového uvidím v Nové Anglii, protože zde jste spíše viděli jména, která odkazovala buď na domorodé obyvatele nebo na přírodní památky. Myslel jsem si tedy, že něco více o tom názvu zjistíme, až dorazíme k ceduli se zajímavostmi o této oblasti. Stezka průce klesala a zavedla nás dolů do údolí, jak taky stálo v jejím názvu. Okamžitě jsem však začal být nesvůj. Všechno na stezce mi připadalo, jako bych zabloudil na nějakém neznámém místě a už tak jsem si nebyl jistý, kde jsem. Měl jsem pocit, že se každým krokem uvnitř lesa ztrácíme, bylo to kvůli těm stromům. Stromy se totiž změnily, javorů a dubů, které normálně celému parku dominovaly, ubývalo, jak jsme sestupovali níže. Teď je nahradil starý borový les a křoví zmizelo taky. Lesní půda nyní byla otevřeným kobercem z jehličí, bylo tam méně ptáků a zvířat, a vítr tak daleko do údolí neklesal. Když nás obklopilo všudy přítomné ticho, měl jsem pocit, jako bychom snad byli nějací vetřelci. Chtěl jsem se vrátit, ale Susan, no, Susan z toho byla samozřejmě celá na větvi. Bylo to konec konců úplně nové a neprobádané místo. A ten neklid, který mě hnal k co možná nejdřívějšímu odchodu, byl tím, co ji naopak hnalo vpřed. Byl tím, co ji naopak hnalo vpřed. Cesta se sploštila a rozvětvila. Dorazili jsme totiž na začátek okruhu. Jak jsem očekával, byla tam cedule. Ale ku podivu nebyla jako ty ostatní. Ale ku podivu nebyla jako ty ostatní, rozmístěné po celém parku. Byla celá ze dřeva, s vyrytými písmeny na ní. Žádné texty s fotkami a mapkami. Naklonili jsme se nad ní, abychom si přečetli těch několik slov, vyrytých na jejím povrchu. Dál můžou jít jen děti. Vše ostatní zde musí zůstat. Se Susan jsme na ten text chvíli zírali a pak jsme se na sebe podívali. Její tvář byla rozzářená a plná života. Byl jsem s ní už dost dlouho na to, abych věděl, co se jí zrovna honí hlavou. Tohle už nebyl pouhý výšlap. Tohle byla skutečná záhada. Možná tu chystají nějakou helovínskou akci, předpokládal jsem. Asi bychom tam neměli jít, pokud tomu tak je. No ale cesta sem nebyla ničím blokována. To jo, ale možná na to jen zapomněli. Nebylo těžké si uvědomit, že jsem se snažil najít jakýkoliv důvod, proč se vrátit zpět. Susan na mě udělala našpulený obličej a chytila mě za zápěstí. Vždyť je to jen čtyřkilometrový okruh. Neléhala, a jen ta stezka dolů do údolí měla určitě 750 metrů. Dlouho bychom se tu nezdrželi. Šli bychom rychle. Za chvíli jsme zpátky u cedule a pak bychom mohli odsud odejít a zeptat se zprávců parku něco o téhle nové stezce. Nakonec jsem to vzdal. Tím chci jako říct, že jsem jí prostě miloval. Miloval jsem to její nadšení, ten její zápal. No a jako vždy, to přemohlo mé výhrady. K té ceduli jsme se však už vrátit nestihli. Nejsem si jistý, když jsme si uvědomili, že se odtud nedostaneme. Zpočátku zde byla určitá nejistota, když jsme se navzájem potvrdili, že jsme stále na stezce a snažili si vzpomenout, jestli jsme neviděli nějaké záchytné body, které by nám pomohly. Následoval náhlý příval strachu, když jsme vytáhli své telefony a zjistili, že nemáme žádný signál. A nemůžeme se tak podívat na mapu. A pak ta bezmoc, když jsme šli tou stezkou znovu a znovu a snažili se najít nějakou ceduli, rozcestí, prostě cokoliv. Uprostřed cesty jsme udělali hromádku z jehličí v naději, že ji znovu najdeme a budeme tak vědět, že jsme dokončili okruh. Tu hromádku jsem však už nikdy neviděl a nikde okolo nebyly žádné orientační body, jen nekonečné množství borovic po obou stranách prašné cesty. Když posléze začalo zapadat slunce za obzor a my jsme se stále nacházeli v údolí čarodejnic, začínal jsem se opravdu bát. Susan nedokázala vysvětlit, co se děje. A ani já jsem nemohl. Trochu jsme se chytli, pohádali se a pak jsme oba začali brečet. Nebyla to chyba ani jednoho z nás, jak jsme se shodli. Dostali jsme se sem společně a tak se z toho taky společně dostaneme. Mezitím jsme museli vymyslet, jak tady vydržet s velmi omezenou zásobou vody, kompletně bez jídla a přístřeší. Nečekali jsme, že nás někdo až do pondělí bude hledat. V správci parku možná najdou naše auto zaparkované na parkovišti a zjistí tak, že se někdo pohřešuje, ale rozhodli jsme se na to nespoléhat. Na tuhle menší túru jsme vyrazili v sobotu, takže to by vlastně znamenalo čekat dvě noci, než by vůbec pátrání začalo. Vodou bychom mohli šetřit tak dlouho, jak by to jen šlo. Mohli bychom jít klidně bez jídla a nevyšli bychom pryč ze stezky. To by naši situaci totiž jen zhoršilo, uvažovala Susan. Kdybychom se ztratili v lese, pak by nás záchranáři ještě hůře hledali. Zvažovali jsme, jestli bychom neměli rozdělat oheň. Ovšem, okolo nás nebyly žádné popadené větve, žádné kameny, nic než jen hustý koberec z jehličí. Tohle za risk opravdu nestálo pouštět se někam dál ze stezky, jak uvažovala Susan. Jelikož v noci ještě nebyla taková krutá zima, a i bez ohně se dalo přežít. Našli jsme proto strom hned vedle stezky, postavili jsme se k němu zády. Skrčili jsme se k sobě a sledovali, jak za obzorem mizí poslední sluneční svit. V údolí čarodejnic se začalo smívat. A to zcela výrazně. Srdce mi bušilo jako o závod, když jsem zíral do noci a sotva jsem viděl šišky borovic. Byla naprosto černá noc a nám tak nemohl pomoci ani měsíční svit. Neměli jsme sebou baterky a tak jsme se rozhodli šetřit alespoň baterky v našich mobilních telefonech, Svůj telefon jsem tedy vypl. Susan si naopak nechala svůj mobil zapnutý, protože měla větší šanci, že ji z rozmaru zavolá někdo z její rodiny nebo její přátelé. Možná budeme mít štěstí a nějak tady v údolí opět chytneme signál. Nebo by se možná její blízcí divili, proč jim nezvedá telefon. Pak jsme zkusili jít spát. Se Susan po mém boku jsem se cítil o něco bezpečněji. Alespoň jsem nebyl sám, byli jsme pospolu, přesto bylo těžké usnout. S hlavou opřenou o tu její a se zavřenýma očima, abych nemusel vidět tomu kolem sebe, která pohlcovala celé údolí, se prostě usínalo špatně. Najednou jsem však jako lusknutím prstů usnul. Prostě jsem si zdříml, jenže pak jsem se okamžitě probudil. Něco nás tu totiž našlo. Nevím, co mě probudilo ze spánku. Předpokládám, že to musel být nějaký dávno zapomenutý instinkt. Část mého mozku, která si pamatuje, jaké to je být kořistí. Tahle část mi totiž našeptávala, že jsem byl pod dohledem predátora. Přinudil jsem se do stavu bdělosti, ale nepohnul jsem se ani opít. Mé smysly se předháněly v tom, abych zachytil a pochopil to, do čeho jsem se to probudil. Něco nad námi totiž stálo. Něco velkého. Zíral jsem na štíhlé nohy. A pak je sledoval až k tlustému trupu a úzké hlavě, tyčící se nad námi. Jelen. Moje mysl matně usoudila, že ten tvor ve skutečnosti nebyl tak velký, jak se na první pohled mohlo zdát. To jen tou tmou a všelijakými úhly tak působil. Ale i tak se zdal být obrovský. Pomalu jsem vydechl prostě jen nějaké zvědavé zvíře neškodné. Pak však lehce pootočilo svou hlavu a jeho oči zachytily nepatrné zlomky světla které dokázaly proniknout mezi mraky a stromy. A já tak viděl, že jeho oči jsou celé bílé jako lidské viděl jsem v nich tmavé zornice a duhovky mělo to lidské oči cítil jsem, jak si na ruka, šmátrá po mé. Lehce mi stiskla prsty. Byla vzhůru a také to viděla. Ani jeden z nás se nepohnul. Myslím si, že jsem na okamžik úplně přestal dýchat a nevědomky jsem zadržoval dech po celou dobu, co na nás ten tvor zíral. Pak se však zdálo, že o nás ztratil zájem a nakonec taky někam odešel. Neprohodili jsme spolu ani slovo. A jsem si skoro jistý, že ani jeden z nás už neusnul. Zůstali jsme raději vzhůru a pozorovali ten poklidný les až do svítání. Ráno byla stezka úplně pryč. Problém byl v tom, že jsme se usadili jen kousek od ní. Kdybychom natáhli nohy, naše prsty by se bez problémů mohly dotknout jejího okraje. Přesto, když slunce prorazilo skrz stromy, Jaká to zlatavá nádhera po takové dlouhé noci, jsme zjistili, že jsme ze všech stran obklopeni bestvarými borovicemi. Žádná stezka, žádné značky, prostě nic. Neměli jsme jen nějaké halucinace? zeptala se Susan a v jejím hlase jsem zaslechl první náznak nepatrné paniky. Byla tu stezka. Souhlasil jsem s tím. Opravdu tu byla. A tak jsme se jí snažili najít. Odhazovali jsme jehličí, abychom pod ním odhalili nějakou zeminu. Žádná stezka tam však nebyla. Vypadalo to, jako by tu žádná nikdy nebyla. Nakonec jsme museli přiznat, co jsme si oba v duchu mysleli. Dělo se tady něco nadpřirozeného. Narazili jsme na něco, co bylo mimo naše chápání. Není snadné dojít k takovému závěru. Podle mě jsme si oba zoufale přáli, aby nám naše mysl vnucovala tuto myšlenku. Snažili jsme se odůvodnit, že tomu tak je. A přiznám se, že jsme proto měli přesvědčivé argumenty. Lidské oči Jelena mohly být jen optickým klamem, který naše mozky racionalizoval do nejbližšího obrazu, který se s ním shodoval. No a nedostatek signálu byl samozřejmě způsoben naší polohou a údolím. Jenže ta stezka, tohle jsme nedokázali nějak vysvětlit. Do byla stezka, vymetená od jehlíčí a už úplně stvrdlá. Nebyla to ani nějaká cestička pro zvěř, prostě byla dost široká na to, aby vedle sebe šli hned tři lidé. A teď byla pryč. Naše další otázka tedy zněla. Mohli jsme ještě vůbec čekat záchranu, Protože pokud ano, pak by bylo rozumné se trvat na jednom místě. Ale pokud jsme si nemysleli, že záchranáři údolí vůbec najdou, pak jsme byli odkázáni jen sami na sebe. Snažili jsme se zjistit, jak na tom jsme. Naše láhev s vodou byla napůl plná, takže jsme usoudili, že s vodou by ještě několik dní neměl být problém, pokud bychom s ní zacházeli pečlivě. Sídlem, no. To už byla trochu jiná písnička. Žaludek se mi nepříjemně svíjel, ale věděli jsme, že máme dostatek času, než bychom vyhladověli. Chtěli jsme zůstat na místě, kde jsme byli, další dvě noci a počkat na pondělí. A kdyby poté nic nenasvědčovalo pátrání po nás, protože park je sice veliký, ale zas tak velký není a určitě bychom slyšeli vrtulníky, pak bychom na vlastní pěst začali hledat nějaký východ. Potřebovali jsme se konec konců dostat jen z údolí ven. V celém okolním parku byl totiž mobilní signál. Až bychom byli venku, mohli bychom zavolat nějakou pomoc. Den jsme strávili přípravou na blížící se noc. Otrhali jsme několik menších větví z Borovic a postavili si provizorní přístřešek. Nic nás nerušilo. Ve skutečnosti byl totiž celý okolní les až děsivě prázdný. Neviděli jsme tu žádné ptáky, veverky ani jiná zvířata. Neupozornil jsem na to Susan, i když si toho pravděpodobně všimla sama. Naše vzájemná konverzace se točila ohledně fádních věcí. To nám totiž pomáhalo se alespoň trochu uklidnit. Milovali jsme se, neustále jsme si to říkali, mluvili jsme o společné budoucnosti, neustále jsme si to opakovali. Zatímco jsme se v našem přístřežku drželi za ruce, trochu jsem se i prospal. Spal jsem však tak lehce, že když se najednou něco přiblížilo k našemu přístřežku, i hned jsem to uslyšel přicházet. Nesnažilo se to být nějak potichu. Jeho kroky byly těžké, a zatímco byly tlumeny silným rohožím jehlíčí, les byl natolik tichý, že jeho kroky vyznívaly jako ozvěna. Cítil jsem, jak se s ruce sevřely kolem těch mých, bylo to, jako by se mi nechty zarývala do kůže. Nemohl jsem mi to však mít za zlé, protože jsem jí dělal úplně to samé. Tvor se zastavil u vchodu do našeho přístřežku. Nebyly to ani tak dveře, ani nebyly dost velké pro člověka. Venku byla stále oblačnost, ale dovnitř pronikalo dost světla na to, abych viděl lidské nohy bosé nohy, bledé kotníky. Na krátký okamžik jsem si pomyslel, že jsme zachráněni, ale pak jsem si řekl, proč má bosé nohy? Pojďte, zašeptal ženský hlas. Znělo to, jako by nemluvila k nám. Střecha našeho přístřežku byla rázem stržena a jeho stěny se rychle zhroutily. Susan a já jsme se krčili, a zděšeně zírali na medvěda. Tyčil se nad námi. Jeho srdce byla rozcuchaná a vysela mu z hrudi jako nějaké šaty. Oči měl bílé se širokými zorničkami. Byly to lidské oči. V zoufalosti jsem se podíval dolů na jeho nohy. Lidské nohy. A pak jsem spatřil lidské ruce, lidské tělo, ženské tělo. Ale od ramen nahoru to byla medvědice. Když otevřela svou tlamu, spatřil jsem uvnitř ostré bílé zuby. Pojďte ke mně. Ozvalo se naposled a z lesa z ničeho nic začaly vycházet zvířata. Jeleni, veverky, lasičky. V zadní části této řady bylo něco obrovského. O čem si se místí, že to byl los. Kráčeli k nám mezi borovicemi a všechny jejich oči ve slabém světle Zářily bílou barvou. Bylo zde tolik nemrkajících lidských očí. Utíkej! vykřikla najednou Susan. Její ruka mě chytla za zápěstí jako svěrák. Vyškrábal jsem se za ní na nohy, a společně jsme utíkali pryč od postupující hordy zvířat a bezmyšlenkovitě prchali údolím. Medvědí žena jen sledovala, jak mizíme pryč. Proč by se vlastně obtěžovala nás pronásledovat? věděla, že to, o co se pokoušíme, je marnost nad marnost. Byli jsme jenom dva vyděšení lidé, slabí a ztracení, které pronásledovali obyvatelé tohoto lesa. Jeden jelen nás jako první dohonil. Zasáhl Susan a srazil jí k zemi. Snažil jsem se jí pevně držet. Zkusil jsem to, ale síla nárazu byla příliš velká a ona tak byla vytržena z mého sevření. Spomalil jsem, otočil jsem se a začal jsem se pro ní vracet, ale oni ji za zakošili a táhli ji po pryč, zatímco ji veverky a lasičky dohnali a rojili se kolem jejich nohou. Utíkej! zakřičela na mě. A její oči, její oči mě prosily, abych tak udělal, abych se zachránil. Celý tenhle výjev se mi vybavuje pozdě v noci, když nemůžu usnout. Kdybych jen zůstal. Přemýšlím nad tím, jestli by litovala toho, že mě nechala jít a sama umřela. Nebo jestli vědomí, že mám jen mizivou šanci na přežití, přineslo alespoň trochu útěchy. Nebo jestli se třeba usmála, když věřila tomu, že budu v bezpečí. A já na ní opravdu dal. Běžel jsem a jediné, co jsem mého útěku slyšel, byl její pláč, který se rozléhal mezi stromy. Když se snažila osvobodit od těch zvířat. Pak naposledy zakřičela a všude zavládlo hrobové ticho. Bylo ticho po pěšině. Napůl jsem běžel a napůl jsem jen tak lopítal lesem. Už mi bylo jedno kam jdu. Věděl jsem jen, že musím pokračovat dál. V lese byly stíny a já si říkal, že jsou jen výplodem mé mysli, zaslepené hrůzou, protože si té noci pro mě nic nepřišlo. Medvědí žena se zřejmě zdála být spokojená, že mě nechala jít. Zvířata mě totiž vůbec nepronásledovala. A když se nad korunami stromů objevil první sluneční paprsek, našel jsem stezku. Vydal jsem se tedy po ní a dostal se na rozcestí. A tam byla cedule. Cesta ven z údolí. Podle mého soudu to, to nebyla jen nějaká šťastná náhoda. Myslím si, že mě ta medvědí žena prostě nechala odejít. Vyčerpaný a téměř oslepený slzami, jsem stoupal po stezce nahoru a ven z údolí. Dal bych cokoliv za to, abych měl Susan vedle sebe, ale věděl jsem, že je na dobro pryč. Ten její výkřik, bylo v něm až příliš mnoho strachu, příliš mnoho bolesti a skončil až příliš náhle. Susan měla krásné oči byly oříškové. Miloval jsem na ní všechno, ale nejvíc právě ty její oči. Téměř vždycky se zdálo, že zářily a to svým vlastním vnitřním světlem. A když jsem se podíval zpět do údolí čarodejnic, tam na vrchol stezky, kde borovice úplně zmizely a ustoupily známým javorům a dubům, tak jsem tam uviděl na cestě ve verku. Měla překrásné oříškové oči, Teď už je to měsíc. Nikdy nenašli její tělo. Jak by taky mohli, když tohle údolí vlastně ani neexistuje? Dával jsem si pozor na to, co jsem jim řekl. Že jsme se ztratili a že jsme přitom byli oddělení. No a nakonec pátrání odvolali. Pohřeb se zatím nekonal. Nikdo si zatím nebyl připraven přiznat, že je doopravdy pryč. Ale já, já moc dobře vím, že je pryč. Snažím se přesto přenést. Snažím se překonat svůj smutek. Už nechodím ani do lesa. Chystám se pořídit si byt ve velkém městě a tam taky zůstanu. Necítím se bezpečně tam, kde je spousta stromů. Víte, pořád myslím na tu ceduli, na to místo, kde celý okruh začal. Dál můžou být jen děti, vše ostatní zde musí zůstat. Susan už se nevrátila, Medvědí žena si ji nechala, stejně jako mnoho dalších. Jenže pak se nabízí otázka, proč stejný osud nepotkal i mě? Proč jsem směl odejít?